tohle to v tom filmu možná nebude, je to jenom scéna, která je v traileru, ale na tom dohromady nezáleží, protože to, že Thanos tam je, víme. Já jsem Medojet a tohle jsou moje streamy. Sledoval jsem nějakou diskuzi, že by tenhle trailer mohl být jen fake, on by mohl vypadat úplně jinak. Tady bych řekl, že už je možná trochu přehnaná konspirace. Ale bych řekl, že je to spíš celý prvních tak 20 minut filmu možná. Takže je to jakoby takový události, co se prostě v tom filmu odbydou všechny strašně rychle. Protože když se tam na to tak jako koukneš, tak měštve, že se holí, je to otravný, no. Konečně vypadal jako člověk. Tím, že jsou lidi z nějakého důvodu nespokojený s trailerem, tak vám tam, nic se tam nestane pořádně, že jo. Když se koukni na první trailer na Infinity War. Infinity War. Tak tam úplně, nebo, že jo, prostě jo, máš tam úplně deprese, dobrý Vision, Wanda, nějaký ty emoce, Thor, ale, okej. Okay. Jako mi nesedí ten název, to, že hodně scén vypadalo, že se začalo pro předešlý film. Oni dost možná, že předtím už natočili nějaký scén, nebo že si nějaký scény třeba tam dostali, ale tady prostě máš fakt jako nějaký epický zajímavý věci. Si to pamatuju, mě bohuje víc, navíc tohle byl jen teaser, co každý, já si taky, no jako jo, jenže lidi nikdy vždycky zapomenou, že existuje něco jako teaser. Čekají, že prostě, proč to nemá 2 minuty 40, proč je to tohle, proč to prostě tak jim to trvalo hrozně dlouho, a jakmile na něco čekáš tak hrozně dlouho, tak no má to 2 minuty 41 a je to official trailer, takže, nebo počkat, 2 minuty 41. Dobře, má to 2 minuty 19. Plus tadyhle, to se furt asi počítá. Ok, má to 2 minuty 24, což je vlastně stejný. Tak, jako, oni dělají spoustu věcí, určitě lidem nesedí ten název, protože oni řekli přímo, že úplně ten název je chyba, že jo, zrovna tak jako, nebo někde v nějakém interview řekl prostě Endgame se to jmenovat nebude. A tady prostě se to tak jmenuje, že jo, tak jsou z toho lidi trochu jako v šoku, že jim mohli takhle lhát, což nechápu, proč, když to dělají pořád. A jak řekli třeba, že Shuri, kde je ten debilní Mark Ruffalo tady, třeba najít Marka. Především trailer a film berou jako dvě rozdílné věci. No jasně, ale zase jako to, že Thorovi nedodělají triky, jakoby, že mu prostě se digitálně oddělají oko. Hej, Mr. Sejc, díky za follow. Co to je? Neznámý číslo, tak to nikoho nezajímá. Takže seberou Thorovi oko. A takový věci je něco jiného, než aby schválně natočili, že aby schválně natočili spousty scén s hercem a jejichž prostě čas stojí strašný prachy. Pochybuji, že by na to měli a to prostě měli tolik peněz. Fakt, co se to děje? To je třeba tohle, to muselo být docela drahý. Je to s tím Thanosem, to s tím Thanosem je jaký easter egg na komiks, tady ten za, prostě, nevím jaký. Tohle to podle mě v tom filmu třeba fakt jako bude, proč by nebylo. Tohle to v tom filmu možná nebude, je to jenom scéna, která je v traileru, ale na tom dohromady nezáleží, protože to, že Thanos tam je, víme, takže je to takový. Režiséři herci říkali, že to je hodně scén, aby nikdo nevěděl, jak skutečně vypadat film. Je to normální trailer. Ničemu by jako podle mě nepomohli, kdyby vydávali úplně totálně fake trailery, co nemají s tím filmem nic společného. Jako vůbec ničemu. Zatím jediný, co si pamatuju, když trailery byly extrémně matoucí a ukazovaly něco jiného úplně, než jak film ve finále vypadal, jediná reakce diváků, kterou si pamatuju, je absolutní nasrání a zklamání. Jediná. Jako, stalo se to už xkrát,
A to nebylo tak, že by někdo schválně mát tím trailerem, to bylo jenom tak, že ho prostě nechali udělat jako zajímavější a takový věci, že jo. A vím, že lidi z toho bývají extrémně nasraný, takže jestli tohle z toho udělají, tak jsou extrémně hloupí a prostě si nemyslím, že by byli extrémně hloupí, to je celý. Jako, že režisér i herci říkají. A zase mi přijde, že lidi z nich dělají úplně prostě blázny, co jsou ochotní investovat miliardu jenom do toho, aby nikdo neodhalil prostě dopředu, o čem přesně ten film jako má být. Do prdele, můžete mi přestat volat? To je úplně... Ach, jak to je stlumený. Což mi prostě přijde, jakože to je fakt nereálný, co si mi se stane v tom vesmíru. A kdy v tom prvním traileru ukázal nějaký showdown s Thanosem, to bych byl teprve zklamaný. Tak showdown s Thanosem bude, že jo? Bude v druhém traileru určitě, nebo určitě tam bude aspoň, že se na sebe dívají, nebo že na sebe běžejí, nebo něco takového bude určitě v dalším traileru. Co se stane s Thanosem v tom vesmíru? Jako já bych se úplně nedivil, kdyby tam, jako určitě tam prostě nemůže umřít takhle hloupě, to by bylo hrozně antiklimatický a zase lidi by je sežrali prostě, že pokud jsou rozumní, nenechají ho jen tak umřít hladem ve vesmíru, čili ho někdo musí jako zachránit, že? Já bych řekl, že ho zachrání... Tyve... Já bych řekl, že ho zachrání Captain Marvel, abych byl radši, kdyby fakt Tony fakt chcípnul hladem ve vesmíru. Jako já ne, já bych docela rád, aby Captain Marvel taky. Pak ho nějak oživili, jo jasně. Mně tohle taky přišlo jako cool nápad, proto jsem to chtěl i říct v tom videu, co jsem analyzoval ten trailer. Captain Marvel a bude ve filmu Captain Marvel. Jenže on není v castu. Je to tak? Captain Marvel... Cast. Jo, no. Že by to jako schovali? A je to možný, že by to jenom... O tom by se určitě mluvilo, že jo? Zvláštní. Máme dojde ty práce, plácaj samý hovadiny. Jak samý hovadiny? Paul Rudd. Captain Marvel. Could Ant-Man show up? We think so. Sakra, jsem přišel jenom na teorii, kterou už mají nějaký jiný lidi. Nefér. Já bych zašel za Odinem, řekl mu situaci, dělal tak 1000 Stormbreaker. Yo yo bro. Nazdar. Jako jak se dokážu představit, podtulce pochybuji, že by... Ale jako jo. Ale ne, že by prostě... Chápeš, ne, že by tam udělal něco úplně jako... Že by byl velká součást toho filmu, ale že by třeba dal Furymu technologii na ten jeho super pager někdy mimo záběr nebo něco takového.